Rok 1945, konec fašistického Německa v takzvaném konečném řešení, programu, který byl zaměřen na likvidaci Židů. Ale byl to konec? Německý profesor říká, že duch konečného řešení nezemřel s německým režimem, ale byl přenechán nepřátelům Židů na Blízkém východě. Určitě. Na Blízkém východě nejsou sice plynové komory, což je dnes symbol vyhlazování, ale můžeme říct, že ideologie nacistů je stále živá. A můžeme to vidět na zabíjení Židů. Matthias Kunzel je sám potomkem podporovatelů fašismu, je profesorem politických věd na univerzitě v Hamburku. Je autorem knihy Džihad a nenávist vůči Židům. Islamismus, fašismus a kořeny 11. září. Začal jsem studovat koncentrační tábory, protože jsem Němec, takže jsem to musel studovat, jak se něco takového mohlo stát. Kunzel se musel ptát stejnou otázku, když se staly události 11. září, a okamžitě věděl, že částečná odpověď zní, je zatím fašistická ideologie. Věděl, že Hitler snil o zničení New Yorku, protože byl židovský. Stejný názor měl podle soudních údajů i Mohammad Atta, vůdčí osoba 11. září. Když jsem viděl, co se 11. září stalo v německé televizi, nebylo pro mě těžké zatím vidět antisemitismus, dokonce i v tomhle. Hlavní osoba v jeho knize je hlavní mufti Jeruzaléma Al-Janin Husseini, nejvyšší muslimská autorita v Palestině a obdivovatel nacistů. Jako blízký přítel šéfa SS Himmlera strávil druhou světovou válku v Německu. Byl ve vedení rozhlasového vysílání, které vysílalo na Blízký východ a mělo za úkol získat Araby na stranu fašistického Německa. Každé ráno tato stanice vysílala antisemitismus a infikovala tak mysl a srdce Arabů. Bylo to vysíláno nejen v aramejštině, ale taky v perštině, turečtině. Věrným posluchačem této stanice byl tehdy ještě mladík jménem Ajatollah Chomejny, který později udělal z Iránu muslimskou teokracii, která dnes hledá zaminku ke zničení Izraele. Kunzel taky zdokumentoval, jak fašisté dávali mnoho financí muslimskému bratrstvu v Egyptě. Fašistické Německo dávalo velké peníze muslimskému bratrstvu a toto bratrstvo vydalo arabský překlad Mein Kampf Adolfa Hitlera. Muslimské bratrstvo je otcem teroristických skupin, jako například Hezbollah, Hamas, Al-Qaida. Mufti žijící v Berlíně doufal, že nacisté později zavedou vyhlazování Židů i v Palestině a sám dokonce přesvědčil nacisty, aby nepropustili 5000 židovských dětí na západ, ale namísto toho je poslali do koncentračních táborů. A tak se jí stalo. Po válce byl mufti souzen za zločiny proti lidskosti, ale strach spojenců z hněvu Arabů byl větší a tak byl nakonec propuštěn a poslán na Blízký východ, kde žil až do roku 74. Než zemřel, vybral následníka, který měl ve Palestince blízkého rodinného příslušníka. Jmenoval se Yasir Arafat. Mufti si myslel, že Arafat je ten správný člověk, který má vést Palestince. Kunzel říká, že islám je vždy antisemický a to ještě dávno předtím, než vznikl fašismus. Ale to, co fašisté vyvezli na Blízký východ, je, že vyvezli přesvědčení, že svět opravdu nebude svobodný, dokud budou Židé naživu. Jestliže chcete zabít jakéhokoliv Žida, jste v obchodním domě v Izraeli a každý Žid kolem vás je dobrý cíl, protože je to Žid. Tak tohle je fašistické myšlení. Nebo pokud odpalíte raketu a nevíte, koho zabije, jen víte, že to bude Žid a proto je to dobré, tak to je také myšlení fašistů. Je jedno, jaké měl ten člověk politické myšlení, co v životě a v práci dělal, jaké měl názory, pokud je to Žid, musí být zabit. Tohle to jsou všechno fašistické myšlení. I během minuty ticha v Izraeli za oběti holokaustu, Irán neustále hledá cesty, jak vyhladit novými zbraněmi židovský stát, aby mohl být vytvořen lepší svět bez Židů. O tomhle Hitler mohl jen snít.